Ahoj, dneska se podíváme na hru v útočném pásmu. Jedná se o snahu zahrát nacvičenou kombinaci nebo naopak využít chyb v obraně soupeře. V podání švédského týmu tady vidíme typický švédský útok, kdy se hráči snaží udržet míček u mantinelu a potom ho přenést buď na obránce, anebo zpátky za branku soupeře. Hráč s míčkem se pohybuje nebo přihrává podél mantinelu v takzvané speed zóně, která by měla zůstat volná pouze pro hráče s míčkem. Zbylí spoluhráči by měli zůstat buď v předbrankovém prostoru, což většinou zajišťují dva útočníci, a nebo jako obránci hodně odstoupení na polovině a zajišťující hloubku útoku. Útočník má dvě varianty. Tu první jsme viděli, když schazoval za branku, a tohle je ta druhá, kdy přihrává na obránce a obránce okamžitě postupuje s míčkem na střed hřiště a má zase tři možnosti. Buď přihrávku na svého kolegu, střelu, anebo přihrávku zpátky na hráče, který mu přihrával. Tady vidíme úplně tu samou akci a teprve v tenhle moment se švédský hráč odhodlává ke střelbě. Znovu snaha o uvolnění, přihrávka na polovinu, schození zpátky a teprve druhý hráč tuhle tu útočnou akci zakončuje. Druhou akci uvidíme v podání finských mistrů světa. Vše začíná standardní situací rozehráním z rohu a vytvořením téhleté střelecké situace. Znovu vlastně můžeme vidět to, že ani jeden finský hráč nejde do té takzvané speed zóny, aby umožnil hráči s míčkem pohyb nebo přihrávku, ať už jedním nebo druhým směrem. V tuhle chvíli přichází přihrávka na obránce a Finové už mají připravený přesun útoku na druhou stranu. Švédové v předchozím příspěvku hráli zpátky na stejný mantinel, odkud přišla přihrávka, a Finové okamžitě posouvají situaci a tady vidíme hráče, který z předbrankového prostoru odskakuje k mantinelu tak, aby mohl být nebezpečný a mohl střílet. V tuhle tu chvíli oba dva finští hráči se snaží vytvářet tlak na brankoviště, aby mohli buď dostat přihrávku, anebo dorazit míček, který se může případně odrazit od brankáře. To, že situace skončila brankou, je určitě velkou chybou jak švédského obránce, tak švédské obrany, která nedostatečně kryla prostor. Ale viděli jsme obě možnosti hry v útočném pásmu. Přes obránce, který vrací míček na stejnou stranu, z které dostal přihrávku, a nebo v případě Finů, kteří celou hru otočili a dokázali z té situace vstřelit branku. Mějte se krásně.